Máte za svou zápas, jaké jsou pocity bezprostředně po zápase? No, špatný, protože jsem hrál velmi zle. Nedařilo se mi, nemám formu teďka, prostě jsem se vystřílel, no. V čem se to začalo lámat, v jakém momentu? V podstatě už od prvního gameu, protože už tam jsem začal hrát špatně a ani trošku jsem to nevyzdvihl. V čem byl soupeř lepší než vy? No, v podstatě nebyl lepší v ničem, jenom já jsem dneska neměl svůj standardní výkon. V čem to může být, že se vám takhle nedaří v poslední době? No, tak měl jsem nějaký střevní problémy poslední dobou, takže jsem moc netrénoval a v školu jsem dodělával, takže stresy ze školy, takže to všechno leze do kopy, no.